téměř 18 000 euro. Ano, slyšíte dobře. Konkurent Kodiaku. Jako, mně se na tom autě nelíbí vlastně vůbec nic. Po poslední fotek zeptal, jaký je můj ceník. Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Jsme v Německu, ano, dneska v množném čísle. Neuvěříte, dneska na výlet se mnou jel Ondra. Ano, Ondra, pamatujete si na něho ještě? Ano, ten s těma bílýma zubama, to je on. Jsme v Německu a jdeme se podívat na auta. Ještě ale předtím, než vám ukážu auta, tak bych vám ještě chtěl ukázat, s čím dneska Ondra jel do Německa, jo. Vidíte, se on má zabalený loďák, prostě, jo. Chápete to? Takže prostě na jeden den do Německa a on má zabalený loďák. Jsme měli znát. On přijel dneska k tomu autu, říkám, Ondro, my nikam neletíme, my jdeme do Německa. Přišel s tím loďákem na kolečkách, naloženým tam polštářek, jídlo, že jo, všechno. Jinak to bych se omluvil, mám ještě nějaký poslední ještě zbytky nějaký nemoci. Kdo z vás ví, kdo chtěl nějakou prověrku, něco podobného, tak spoustu toho se buď zrušilo, nebo se to předalo na Richarda. Já jsem to prostě nebyl schopný udělat. A teď už dost keců, blbostí a jdeme se pojít na ty auta. Tak on tady se už v tom hrabe. Jak kdyby tomu rozuměl, co? Vypadá to dobře, Ondro? Vypadá to pěkně. Vypadá to pěkně. Já se taky kouknu, jestli někdy vidím nějaký unik provozních kapaň, ale musím říct, že jak to, co poznamenal Ondra na začátku, vypadá to až podezřele moc hezky. Krásné pneumatiky, zimní z roku 2016, starší, je potřeba počítat s tím, že zimu zvládnou určitě ještě, ale s velkou opatrností. Přední kotouče zeskama na výměnu, zadní kotouče zeskama tady ještě sezónu, ale pozor, jak mě znáte a víte, jak ty auta prověřuju, tak vždycky jsem vám říkal, že ujety je nejdůležitější koroze. Já jsem těch aut v posledních měsících viděl hromady a jako aby bylo nerezavý, to je úplně minimum. Tenhle ten kousek je fakt nerezavý, bez špetky rezy, vypadá fakt nádherně, což prostě jety si myslím, že na tohle hodně doplatili a myslím si, že i z toho důvodu nebyli tak oblíbený. Tak ještě se pojďme podívat do interiéru. Krásný interiér, diagnostiku mám už najetou, je úplně čistá. Třeba sound system tady máte, jo, který není úplně obvyklý u těch jetin. Čistý, vonavý interiér. Opravdu tomu autu není co bytko. Auto je nelakovaný z roku 2016, všechny okna jsou z roku 2016. Ještě půjdeme na Hever. Prodávající říká, že se zkusí zjistit, jestli Hever volný a... Co říkal teda? 20 minut, 20 minut Hever volný. To se možná provokat proječ. Tak a teďka pro nás, pro Čechy, ty nejdůležitější údaje. 87 000 km najeto a 1.4 TSIčko. Jediné co, tak určitě je potřeba počítat s tím, že bude potřeba udělat olej, ale to jak víte, tak já většinou doporučuji téměř všem klientům světlomety původní, všechno původní. Motor špinavý, ale já radši vidím, že to špinavý, že je to úplně vypucovaný, protože za prvý to předtím někdo vystříkával lapkou, což pro ten motor a pro ty elektrický spotřebiče není úplně ideální a zároveň jde vidět, že na tom motoru se nic nedělalo v blízké minulosti. S Ondrou se marně snažíme najít nějakou kosmetickou vadu. Na předních pravých dveřích jsme našli takovýhle škrábanec a samozřejmě nástupní hrany jak na jedné, tak na druhé straně jsou trošku opodřený. Jo. A Ondra našel i tady dělík. Ondra, specialista na laky. Opravdu to auto ale vypadá nádherně. Co ale je nádherný, tak je i jeho cena. No, nádherná. Nádherná je asi pro prodávajícího, protože to auto stojí téměř 18 000 euro. Ano, slyšíte dobře, to auto stojí tolik peněz. A věřte mi nebo ne, těch jetin jsem pro pana dělal už víc. Dokonce se jedna prodával i v Čechách, nechci konkretizovat, ale byla po kroupech. Otevřený kaslík, samozřejmě klasika, prostě u toho kaslíku je problém, že se vám porouchá ten mechanismus otvírání. Zároveň, co si Ondro našel? Jo, trošku škrábanec. Ono to šlo podle mě ale z celý ty délky, víš, já si myslím. Odpředu, jak jsme tam viděli ty škrábance, až jsem úplně dozadu. No. Ale není to hluboký. Nějaká chata nebo něco, ale abych se ještě zpátky vrátil k té český. Prokouřený, popsovi, prostě nebylo hezký to auto.
za ty peníze nebylo vůbec hezky a bylo za dost podobné peníze. Takže, jak říkám, není to první auto pro klienta, jak víte, tak Yetinu jsme společně už dělali v minulosti. A zatím musím říct, že za poslední rok asi je to nejhezčí Yetina, kterou jsem viděl. Nechci to ale zakřiknout, budeme se s autem svíst a následně budeme na heaven. My jsme už na jízdě a s Ondrou si povídáme, jak to auto je krásný vlastně, že to auto je vevnitř jako nový prostě. A hlavně máte z něho pocit takový ty novoty, jak ten podvozek je pěkně tuhej pod zadkem a podobně. Každý se vždycky ptá, jak poznám, že to auto je stočený. No, podle volantu a podle řadící páky to určitě nepoznáte. Poznáte to podle toho, jak to auto pod zadkem funguje, jestli má reálně ty kilometry nebo nemá. Tohle auto má na to, jak jsem říkal, 87 000 km, 1.4 s 92 kW a studený start naprosto výborný. Diagnostika čistá, až trošku podezívám prodávajícího, že to smáznul, ale jako to asi bohužel nezjistíme. Dostali jsme auto, ať se jdeme projet, tak se jdeme projet. On to chceš řídit nebo nechceš to řídit? No, ne, já jsem. Je ty asi ne, že? Zrovna jako, není to auto, po kterém toužíš. To neříkám, to auto je dobrý. Ale mně se líbí na to prodávajícím, že nemá se menší problém nám to dát a odjeli jsme. To jasně. Jako už se s tím setkám už asi u nás, u českých prodejců, ale spíš víceméně je to kvůli toho, protože mě znají a dají mi to auto. Ale že by to dali někomu jenom takhle, koho neznají, nevím. Ještě bolí ruka, co? To je o zvyku. Trošku zahřeje motor a ty jsi se mnou dlouho nebyl, tak už nejsi zvyklý, že telefon. Trošku zahřeje motor a ještě sám ozem z jízdy, co na to říkáme, ale jako zatím je to fakt super. Já musím dneska Ondru hrozně pochválit, protože dneska je Ondra kameramán, prostě navigace, všechno prostě, úžasný. Je pravda, že s tím je to mnohem příjemnější v Německu, než že s ním sám, ale my jsme se s tím autem byli svíst a s auto nemá problém, prostě fakt je výborný. Jako po jízdní stránce, po tom, jak vypadá lak, jak vypadá zvenku, samozřejmě za mě vždycky nejdůležitější vidět auto ještě ze spoda. Hever bude akorát tak připravený, si myslím, v tu dobu, kdy přijedem. Myslím, že zhruba 20 minut jsme venku a asi není zatím důvod, proč to klientovi nedoporučuje. Sice to auto je drahý, ale říkám na rovinu dopředu, to, že Yetina je drahá, ještě neznamená, že je v pořádku. S tímhle tím jsem se už setkal a opravdu není to jen tak, prostě, jak jsem říkal o tom českém autě, tak mnoho takových kousků jsem viděl i předtím a bohužel prostě ta koroze je fakt je velmi důležitá u těch aut. Cigára skoro u každého auta potkám prostě u té Yetiny. Nevím, jestli si to kupují kuřáci primárně nebo co. Lesníci si to kupují. Jo, lesníci, no, to je možný. Nebo vesničané, ale fakt tady funguje prostě krásně všechno. Jako, není to ohmataný po nic. Nic. Některé tlačítka dokonce jde poznat, že se nepoužívali snad nikdy. Jako, jo. Že prostě, je to úžasné. Mám z toho hroznou radost. A doufám, že to ze spoda bude hezky, aby jsme to klientovi doporučili a s klidným srdcem dovezli. Tak a teďka věci, které rozhodnou o tom osudu auta, jestli to bude auto klientový nebo ne. Jestli to bude výběrový auto. Zatím tak vypadá, že ano, drobná poruchová koroze, ta většinou se vyskytuje právě takhle, když to auto stojí venku a opravdu to auto jde na něm poznat i zvenku, že stálo venku, protože hagusy na jedné straně jsou trošku víc světlejší než na straně druhé, ale co se týče toho podvozku, tak zatím z toho, co vidím, tak nic nenasvědčuje tomu, že by tady mělo být něco zásadního. Jak vidíte, ta přední část opravdu je prostě povrchově odezla. Na to, že to je 16, je to trošku víc, na druhou stranu prostě Yetina je kategorie aut, který tu antikorozní ochranu na tom podvozku nemá třeba takovou jako Superb a podobně. To znamená, že je trošku chulostivější a tyhle ty věci je potřeba tomu autu odpustit, ještě vzhledem k tomu, když stálo venku a ne v garáži. Ale jinak jako žádný únik provozních kapalin, jo, trošku tady mezi motorem a převodovkou drobně to rosí, ale úplně nepatrně, ale fakt čistěnky, hezký auto, fakt. Není tomu co vytknout. Říká Ondra, hezký nosníky, hlavně tady u těch aut, hlavně benzínových, tak když ty nejsou pod motorem, tak se dá všude krásně dostat. To auto je pěkný. Opravdu. No, napíchneme diagnostiku, kouknem na olej, ale já si myslím, že asi není úplně důvod klientovi takovýhle auto nedoporučit. Ještě mám tady trošku fouká spoda na výfuku. Já vždycky, když vypnu kameru, tak z toho auto ještě obejdu aspoň dookola. Ondra se mi směje, protože jsem se řekl místo obejdu, jsem řekl ojedu, takže ne, obcházím ty auta, neojíždím. A jinak vypadá fakt krásně. Není co. Já se s váma o to ještě potřebuji podělit. Vlastně to auto nemá nikde žádnou korozi. Jak si pamatujete u těch
jetin, jak třeba je někdy taková, vždycky taková ta bulka pod lakem. Ale tady není nikde nic. Ať se dívám, jak se dívám, prostě to, ten lak je úplně čistý. Nádherný. Kolany jsou kopaný. Trošku drobná koroze tady kolem ventilku, ale prostě, nebo to není, to je oxidace, ne koroze, aby mě se nikdo nechytal. Samozřejmě. Nádherný. Opravdu nádherný radost takový auta prolížet. Samozřejmě já se k tomu nějak schválně moc nevyjadřuju nebo nevyjadřuju. Nenatáčím to úplně dlouho, protože na tom autě není co a je to pro vás nezajímavý, ale to auto je fakt nádherný a jestli tam nebude něco ještě na motoru, nějaká diagnostice nebo nějaký olej špatný nebo něco, jako není důvod to auto nekoupit. Já jsem hrozně rád, že jsme v takovémhle kousku. Pán klient byl trošku skeptický, protože to auto bylo delší dobu v bazaru a vidíte sami, že ne vždycky to, že auto dlouho někdo prodává, znamená to, že to auto je špatný prostě. Může to být z nějakého důvodu, že třeba se nějakou dobu slevňovalo nebo právě čekalo na toho klienta. Ještě abych to nepřechvaloval, tak zvenku jsme našli dvě kosmetické vady. Jedna tady pod klikou klasika a pojďme si ještě ukázat na ty přední části takový škrábanec na nárazníku. Tata, tak jo, tak máme první výběrové auto. Ještě olej, ten je určitě na výměnu. Má 20 000 km a podle toho papírku to jde poznat, že opravdu vidíte, že je dost špinavý, nevím, jak moc to zaměří ten foťák, ale je to výběrový auto hned jako první kousek a já doufám, že další auto bude jenom obdobný, aspoň stavem, ale nebojte, už to bude trošku možná zaženější než Škoda Yeti. To vyhodím z okna. To vyhodím z okna. Tak my jsme na cestě na další auto, naštěstí ho máme jenom kolik? 8 km. Navigátor Ondra říkal, že 8 km, tak 8 km. Ne, nádherný auto, jako on to řekni sám. Ne, fakt je pěkný, jako zachovalý. Na to, že tak ono to má jenom málo na je to 80, ale jako pěkný. Fakt libový a jsem rád, že jsme takovou auto došli. Začátek krásnýho dne máme. A co jsem to ještě chtěl říct, no Ondra se mnou dlouho nebyl, já jsem ho nemohl nějak dostat do Německa vůbec. Chvilku byl nemocnej, pak měl hodně práce, prodává auto. Já byl furt nemocnej. A nebo tvý děti, a nebo manželka. Mí děti a za 10 minut jsem byl já nemocnej. A vy, co máte děti, tak asi to znáte, že děcka donesou ze školy různý morimbut, no víš co chci říct. Různý chřipečky a pak z toho jsou nemocní rodiče. Ale co jsem chtěl ještě, Ondra samozřejmě má i hodně práce, tím, že prodává auta pro klienty. Zatím ještě nerozlišťuje, zatím ještě nemáme kde, ale prodáváš ještě auta pro klienty. A co jsem ještě chtěl říct, ještě něco o tobě, Ondra, na tvé práci, proč jsi se mnou nebyl ještě? To, že jsi v líně, to ne, to víme všichni, ale... No, jdeme na další auto. Myslím si, že to bude trošku větší zážitek než Yetina. Přece jenom Yetinu už mnoho z vás vidělo a prověřoval jsem jich pár už, takže teďka jdu na auto, které jsem ještě netočil. Že se, nevím, jestli se mám na co těšit, ale myslím si, že taková zajímavá alternativa k českým autům a já zase doufám, že bude hezký. Fakt přeju si to. No hlavně uvidíme, jestli nás nechají točit. To je pravda, no. Kterým soukromníkovi výjimečně. Nerad nakupuju soukromníka, ale i tak klient mi přemluvil, abychom zkusili soukromníka, že to auto je zajímavé a je pravda, že podle těch informací, které máme od prodávajícího, tak to auto vypadá fakt dobře. Cena výkon dobrá. Tak, uvidíme, no. Já se musím přiznat, já jsem dneska úplně mimo. Fakt, Ondra mi něco říká, já mu nerozumím věčně spletu všechno prostě. Ale prověrky ty dělám samozřejmě, ty musím dělat dobře, ale dneska mi to nějak vůbec nejde. Tak, druhý auto a za okamžik budete hned vědět, o co se jedná. Já vím, někdo z vás bude říkat, že je to Seat. On to jako Seat je, ale je to konkurent Kodiaku a musím říct, že je velice povedený konkurent Kodiaku. To auto je krásný, líbí se mi mnohem víc než Kodiak, nevím, jestli z toho důvodu, protože není tak okoukaný, ale řekl bych, že ten Seat má prostě ty některé křivky udělané trošku víc do detailu a i ten interiér, když se podíváte, prostě sice tady mám nějaký škrábanec drobný, ale tohle to působí jako pravý dřevo,
A já nevím prostě proč, i když je to svým způsobem podobný tomu Kodiaku, tak přece jenom ten infotainment všechno mně přijde trošku lépe zpracovaný. I třeba ta textilie, která je na těch tapecírunkách a podobně, i když kvalita těch tapeců je dosti podobná. Je to stejný plast dutý jako u kterýkoliv jiný verze koncernového vozidla. Co musím ale vyzvihnout určitě je, že zase líbí se mi ten dekor sedaček, je neokoukaný, krásné bočnice z Alcantary a zase textilie, která je na těch dveřích, tak je samozřejmě i tady. Působí to hrozně příjemně a hlavně působí dost odolně. Je taková pevná. Co se týče pojistných událostí, tak na autě máme nový zpětný zrcátko, levý. Pán nám ukazoval fakturu za opravu a zároveň se měnilo čelní sklo. Co chci ale ukázat, a doufám, že to kamera vezme, ale nevím do jaký míry, je taková nazelenalá, černozelená barva, vypadá skvostně. Já to asi neukážu úplně, snad to aspoň trošku poznáte. Nejde to s vám tom vidět, no, jak říká Ondra. Ale fakt teď to jde vidět, vidíte to, fakt krásná barva a klient zrovna vyloženě tuhle tu barvu chtěl. Klientovi jsme auto nějaký hledali, samozřejmě disponujeme i nějakou pomocí s vyhledáním vozidla, i když nakonec tenhle ten kousek se klient našel sám, je to, jak jsem říkal, u soukromníka. A rozhodli jsme se s kolegou, že oficiálně budeme už to vyhledávání vozidla nabízet někomu, kdo třeba bude chtít poradit, jaký auto přesně by chtěl, s jakou motorizací a podobně, tak kolega Ondřej mu s tím poradí, pomůže, vyhledá mu samozřejmě vozidlo v takovém bazaru, o kterém víme, že je relativně třeba v pohodě, že víme, že tam třeba úplně nehrozí něco zásadního. Co si určitě kontrolujte, je ořech na bezpečnostní šroub. Je to věc, která dost často chybí v těch autech a pak je s tím velký problém, ne každý pneu servis si s tím umí poradit. Máme zde Beats sound systém, vidíte i podle toho, že vlastně na těch pokličkách na dveří jste viděli tu plaketku, zároveň máme subwoofer v kufru a něco rozlitýho drobně, pro nějaký něco ulepeného, těžko říci. Na auto se samozřejmě pojádám ze spoda, i když je to u soukromníka, i když se jim to moc nelíbí, tak prostě i tak já to potřebuji vidět. Nakladací hrana trošku podřená, nic zásadního, nádherný auto. Jedná se o 2-litrový TSIčko, poměrně, říkám, úplně obvyklá verze TSIčka u těch Kodiaků a u těch Tarak, nebo jak to správně říci, tak moc často nebývají a samozřejmě, jak vidíte, jezdili zde děti. Je to poměrně dost okopaný, ale s tímhletím prostě je potřeba počítat. A já si prostě nemůžu pomoct. Já mám pocit, kdyby tady něco, nějaký zvíře běhalo po té střeše. Za prvý jsou tady chlupy, za druhý tady tyhle ty fleky, to bývá třeba z čenichu, od psa nebo od kočky. Říkám, že pes by se sem vyšplhal, ale spíš třeba vzhledem k tomu, kde se auto nachází, že je to u domečku, tak bych řekl, že nejspíš se tady proběhla někde nějaká kočka. Tady jsou packy zrovna vidět, myslím si, že něco takového tady určitě bylo. Jo, dokonce vidíte i vepředu, jak... až možná moc vám přiblížil. Tady to trošku sklouzlo, no. Koukneme se na lak, jak vypadá, jestli ho moc nepoškrábala. Automana je to, počkejte, myslím si, že 34 000 km, což odpovídá prostě zánovnímu stavu. Na druhou stranu prostě víte z mých videí, že prostě ty auta i v těchto těch kilometrech je samozřejmě potřeba prověřovat. Jinak na všech oknech svítí devítka, to znamená, že auto je z roku 2019, 4letý auto a na je to 34 000 km. Řadička, zase věc, která je naprosto standardní, takhle vypadají řadičky. Mně se líbí, že tady dokonce použitá řadička, která se používala kdysi třeba, jestli si pamatujete, u B7-čkových Passatů. Už jsem to natočil zkráceně v úvodu, k autu je Sara zimní pneumatik, zhruba s 50% vzorkem, taky z roku 2019. Na tady těch neoriginálních halukolech. Neříkám, že to bude vypadat nějak skvostně, ale zase přece jenom lepší než nic. A samozřejmě gumové koberečky pan používal na zimu, což vždycky vidím radši, protože mám pocit, že ty lidi potom aspoň vidí, že se těch aut opravdu váží a nechtějí ten bordel v tom autě mít. Kotouče ze ska mazadek, to si asi nemusíme říkat, všechno nějak odpovídá tomu nájezdu a pneumatiky na potvrzení, taktéž 2019 Pirelky letní na autě. Mně se to auto teda zatím líbí, jak říkal Ondra, mě bylo říct, že tam byla kuna, já jsem ji viděl, teda pod tou kapotou, tak je to vykousaný, tak vám to rovnou i natočím. Tady je bordel, od nějakého voříšku. Jasně, a zároveň, co jsem teda viděl, už jsem to natáčel,
že po tom autě se proběhla nějaká kočka nebo něco, možná i ta kuna teda. Tak koukneme se na tom laku, hlavně na ty střeše, ale nevypadá, jo, vidíte tady ty chlupy, jak to jde krásně vidět. Tady něco prostě bylo. Ale nevidím nikde nějaké extrémní škrábance, o kterých bych řekl, že třeba nepůjdu odstranit nebo něco podobného. Chlupy jsou všude, v automobily naštěstí ne. Mně se to auto líbí teda zatím. Opravdu nemám mu pořád něco vytknout, co jsem rád, že není nějak extrémně načančaný, což prostě v bazarech je naprostá klasika. Naštěstí ti soukromníci to úplně tolik neřeší. Navíc pán si odskočil z práce, aby nám to auto mohl ukázat. Budeme se teďka s autem svíst. Jo, tady ještě tažní zařízení. Nejspíš se opravdu používalo, protože to vypadá nějaký vrip od vozíku. Ve chvíli, kdy dáváte na tažní, tak tenhle ten škrábanec může vzniknout. Stojím na červený, tak vám můžu natočit, je tady trošičku špinavý, co se týče ty stropnice. Ona ta černá stropnice je prostě náročná na tu údržbu, co se týče hlavní čistoty, protože na ní tyhle ty věci jdou klasicky normálně vidět. Teďka vám to už předám tady Ondrovi. Ondro, děkuju. Ty budu muset cvičit tu pravou ruku, že? Abys to udržel. Zajízde zatím jeden pomalinku, takže zatím to vypadá úplně v pohodě. Žádný extra pazvuky, nic, prostě mě trošku ruší design toho volantu, prostě přece jenom ten Seat, ty volanty nemá třeba tak hezký jako koncern Volkswagen nebo no koncern, co říkám blbosti. Myslím jako Volkswagen nebo jako Škodovku, ale všechno je zde funkční, diagnostika před jízdou, byly tam nějaké drobné sporadické chyby, tak uvidíme, co ukáže ještě po jízdě. A auto se nám teda moc líbí zatím. Za mě dobrý. To je dobrý. Když říká Ondra dobrý, tak je to dobrý. Ne, jako i kosmeticky třeba Ondra je hodně chvalostivý na tyhle ty věci, je potřeba brát v potaz, že to čtyřletý auto, ale má na je to 34 000 km a prostě v těch kilometrech to auto musí být téměř 100% nebo alespoň 90%. Takže jo, mě už teda vyhřívá sedačka. Mně se líbí, že nemá ani osekaný kola, žádného parkování. No, a jde vidět, že pan fakt se o to auto staral a že ho má rád prostě. Víte, co bylo vtipný? On říká, jestli se můžeme projen, říká jo, ale jestli vám nebude vadit, pojedu s váma. Jo, takže v Čechách se musíte bát, jestli vás vůbec pustí majitel za volant. Tady se vám omlouvá majitel, že pojede s váma. Mám nějakou drobnou lepenku, něco tady měl původní majitel nalepený. Těžko říct si co. Teď jsme se s Ondrou dozvěděli, že barva auta se jmenuje kamufláž. Což je velmi zajímavý, nejsou tady elektrické sedačky. To je velmi zajímavý na to, jak to auto je dovybavený. Má opravdu téměř za mě aspoň všechno, skoro co jde. Tak je zajímavý, že to tady zrovna není. A říkal teda, že má o 20 litrů, říkám to správně, větší kufr než Kodiak. Taky zajímavý argument, hlavně pro Čechy, protože my přece Češi jsme milovníci velkých kufrů na chaty, na chalupy, do Chorvatska. Takže myslím si, že já teda osobně bych měl hned jasno, já bych si radši koupil Seat než Škodovku. Toho místa! Ne, je tam fakt místa, ty kdyby strefil slepici, tak ti zůstane ve mně. Možná i prase by tam dokázalo se vejít, malé. Jako, ale zase si všechno vyměníš. Máte strašně moc, já nevím, jestli dokážete jako jestli to vidět na ty kameře, ale tam opravdu 30, tam je před tou maskou na tu chladičovou stěnu je tam fakt 20, 30, 30 určitě, jako fakt 30 čísel. Nějaký deformační zóny, já netuším přesně o co se jedná. Ještě co jsem chtěl ukázat, tak je trošku oprýskaný ten lak na předku, samozřejmě klasika, z dálnice, kamínky a podobně, ale mně se to auto hrozně líbí. Jak jsem říkal o těch zadních kotoučích se stičkama, tak možná, že budoucí majitel obrzdí, že to ještě nějakým způsobem půjde, ale přece jenom v tomto stádiu už je to dost špatný. Tohle je taková nemoc, bolest aut, který jezdí málo a mají třeba 3-4 roky, tak prostě takhle ty kotouče předky jsou v pohodě a teďka se jdem podívat na podvozek. Co se týče podvozku, vidíte zánovní auto, jo? Tady trošku povrchu je odezlý ten zadní silovok předního ramene, ale jinak to auto je ze spoda nádherný, opravdu krásný kousek. Bez uniku provozních kapalin, tomu autu není co vytknout prostě. Opravdu, tak jak bych si chtěl, aby vypadalo auto v těchto kilometrech, tak prostě vypadá. Tak přece jenom nějaká vada na kráse, dívejte se. Přední pravý nárazník, trošičku chycený do letníků. Nic obrovského to není, ale já si myslím, že to bude do mě rozleštit. Ne? Bude to rozbrousit. No, tak až bude mít nějaký místo, kde bude moct Ondra dělat, tak třeba takovéhle věci
budeme dělat. Něco se chystá, ale ještě o tom nechci moc mluvit. Ale jak jsem říkal, tohle je za mě taková jediná větší vada na kráse. Tak, ještě kontrola chladicí kapaliny. Jak jsem říkal, že auto dlouho stojí, tak přesně takhle vznikají usazeniny v chladicí kapalině. Ne, vždycky takhle vypadají pouze usazeniny. Pozor na to, ne, že mi pak posíláte fotky a ptáte se mě, jestli to jsou usazeniny. Já nevím, ale u tohle auta, jelikož má je to málo kilometrů za poměrně dlouhou dobu, tak přesně takhle vznikají usazeniny. Tak, ještě kapková zkouška. Vidíte, olej poměrně čistý. Rozhodně doporučím klientovi zhruba za 7000 km udělat olej znova. A já to tady položím. Vždycky auta, které jsou hezký, tak tam ty papírky nechávám. Nebo téměř všude nechávám ty papírky. Vždycky jsou potom na mě prodejci naštvaní. Ale je to takový fajn vidět. Člověk, který přijde po mně, tak se může podívat, jak ten olej vypadá. Je konec. Zkusil jsem zamykání, zkusil jsem všechny věci, které zkouším. Hodinka a půl práce je za náma a mně se to auto moc líbí. Takže nemám úplně důvod, proč ho nedoporučit. Pozor, cena auta 32 000 euro. Řekněte mi klidně v komentářích, co byste si koupili radši, jestli Seat nebo Škodovku a zároveň, co říkáte na cenu auta versus tady tu nějakou výbavu a podobně. Frčíme na další auto, ať to stíháme a samozřejmě budeme se dál dělit s váma o naše zážitky a hlavně fakta, na které přijdeme během našich kontrol. Tak my jsme už na cestě na prověrku číslo 3. Zrovna se s Ondrou bavíme a říkali jsme si, že se zapneme kameru, protože chtěli jsme zdůraznit jednu podstatnou věc a to jsou výjížďky do zahraničí, do Německa, do dalekého Německa, to znamená Hamburg a tam ty končiny, Düsseldorf, Dortmund a podobně. A bavíme se o tom, že vlastně tady nedává smysl, co Ondro? Protože jako ty auta mi tady přijdou úplně stejný jako na tom západě. A jako dneska řeči typu, že západ je lepší než východ a podobně, mně přijde, že zaprvé už to není úplně tak pravda. Samozřejmě ty lidi jsou trošku jiní, specifičtí lidi, bavoráci jsou specifičtí a podobně, ale na druhou stranu prostě ty auta mě fakt nepřijdou lepší a hlavně s tím přišel Ondra. Ty auta jsou dobrý, hlavně si tady projíždím malebnýma vesničkami, které jsou fakt hezký. Jo, jako není fakt, nemám důvod jako, nebo já to řeknu blbě, ale vemte si to jako takhle. Já klidně pojedu do západního Německa, klidně pojedu k hranicím nizozemském, ale vy budete platit víc za ty prověrky, když nevídou. A je to fakt škoda, jsou to nehorázný peníze, protože já tam stravím 2 dny na těch cestách, prostě je to strašný. A zároveň ty auta lepší nejsou. Vy tím ztratíte peníze, já tím ztratím čas, prostě nedává to smysl. Takže jako, jestli můžu doporučit, hledajte fakt auta do 500 km, vyjde vás to levněji a zároveň já sice nedostanu víc, že mám jakoby v ceníku mám víc nad 500 km, ale mi to vůbec nevadí, ale já aspoň budu jezdit kratší vzdálenosti a ty auta, když budou hezký, tak budu raději, protože fakt nevidím ten důvod, pokud by ta auta byly fakt lepší v té větší vzdálenosti, tak tam rád budu jezdit, ale prostě nejsou. A žádné místa nedovedu říct v Německu, kde jsou lepší auta. To prostě nelze takhle říct. Dneska máme dobrý skóre. Dneska 2-0. Dvě auta, nebo 2-2 spíš, takhle bych to řekl. Dvě auta prověřený a dva nejspíš klienti vezmou. Ještě 100% to nevíme, ale pracuje na tom a myslím si, že super. Jako. Ale nebyl byl důvod to nevzít, protože ty auta obě nebyly hezký. Přesně tak. Ať ta Yetina, ať to Tarako, teď jsem zvědavý na tu Q5-ku teda. Ten soukromník, taky sám, jako. Je skvělej. Prostě. Trpělivý, takový jsem ještě neviděl. No, jako, s náma tak nejsou trpělivý prodejci, na to, že soukromníci. A já se v těch autech fakt, nebo s Ondrou se v těch autech fakt hrabeme a chceme prostě všechno najít a není to těm lidem příjemný, já to chápu, já taky bych asi nechtěl, aby někdo chodil mi kontrolovat moje auto, jako jsem já, nebo jo, ale no, zvládlo to s náma prostě. Byl v pohodě. Takže auto číslo 3, ještě asi nebudeme prozrazovat co a... To už jsem řekl před chvílí. Jo, ty už si řekl, aha, tak už vám to řekl. Q5, no. Jdu na Q5 a za fuku se ozvem z auta. Jo, teď natačil Ondra chviličku ten střih a on zase potřebuje čůrat. Lidi, já už nestavím kvůli ničemu, jenom kvůli Ondrovi, že on potřebuje čůrat. A to nejsme nikde daleko, my kopujeme české hranice pomalu prostě. A ten klučina potřebuje, no klučina to už není klučina, právě proto potřebuje furt čůrat prostě. Jo. Ondro, počkej, taky se dočkáš, počkej. Příště zákaz pití. Bažanta, den předtím nebudeš pít, bo, nebudeš mít zákaz pít. Tak, přijeli jsme do bazaru. Ondra šel zase na záchod hned, klasika. A já se jdu podívat, jak jsme už prozradili s kolegou, tak se jdem podívat na Q5. Zaujala mě tady samozřejmě
nějaký koncernový auta, klasika, teda to mě nezaujalo vůbec. Musím říct, že pro mě tohle je obrovským zklamáním, tohleto auto. Ale to GTIčko vypadá tak jako decentně hezky. Tak se to v úru viděli, jedná se o 3-litrovou naftovou Q5 z 210 kW. Automana je to něco málo přes 90 000 km. S kolegou už tady oblížíme, lakování, všechno. Kde vidíš, to auto tady trošku delší dobu stojí, už podle těch kotoučů. Studený start nějak proběhl v pořádku, ale slyším to nějaký pazvuk, ještě vám ho nahraju, pneumatiky, trošku zajímavé na tom autě jsou pneumatiky z roku 2020, když auto je v provozu od roku 2019 a ty pneumatiky vypadají, že mají klidně tak jako 50 tisíc najeto. Zároveň auto má sem tam nějaký drobný kosmetický vary, a je třeba nad tím světlem, je to jsou úplně detaily, ale víte, že já na ty detaily si celkem potrpím, protože mi přijde, že moje práce je hlavně o detailech a já natočím ten zvuk, protože ten zvuk spod toho, od toho motoru se mi teda vůbec nelíbí, že jsem se chtěl podívat do kufru, ale auto je vevnitř velmi hezký a fakt vonavý. Nemám s ním nějaký zásadnější problém, trošku zase nakladací hrana trošku odrbaná, ale to je u těch autech naprosto normální. Bočnice u řidiče, že se mi podívat, jo? Je hodně, no, jako na 90 tisíc. Jo, to jsem natáčel už i v tom videu, má pravdu kolega, že opravdu tohle na 90 tisíc vypadá fakt špatně. Ale zase časté nastupování, vystupování, myslím si, že může být poměrně normální. No. Jako není to asi úplně auto, to bylo takový trošku zklamání po tom, co jsme viděli. Tady je to lakovaný? Mm-hmm. Tady vidíš, že je to opravovaný a tady jo. Máš skoro 240, 280. To je v pohodě, to je taková tady. Jedna vrstva laku, ale jak říkám, tady je to opravovaný. Věc, je to v tom sváru prasklý, vlastně ta guma, která je taková ochrana na tom sváru, tak ta je vypraskaná a je zde jedna vrstva laku, což není tak úplně zásadní, ale pojďte se třeba podívat tady, jo? Ondro, pojď se podívat. Na druhé straně je 90 místě a tady je odloupí, 150. Prostě nedá se to docvaknout, to jsou přesně ty věci, když se to auto opravuje, tak to potom je to neblbě, ale to už nejde ani zacvaknout, to je prostě na novou lištu, jo. Nelíbí se mi to, vůbec se mi to nelíbí. Já vám chci ještě natočit. Vzadu za motorem nějaká hlučná kladka, netuším, jestli to je od rozvodu nebo od čehokoliv jiného by to mohlo být, asi není moc čeho, ale ta kladka je fakt hlučná a jako při 100 tisících to slyším fakt velice nerad. Jinak podle fotek lakovaný levý zadní blatník, kolega to ještě proměřuje, horší kotouče se stičkama, pneumatiky, které na tom autě vůbec s původem buď to být neměly, nebo to auto se kupovalo se zimníma pneumatikama a tyhle si kupovali dodatečně přes z roku 2020. Auto z roku 2019, pneumatiky taky na výměnu a zbytek ty fotografie, když na to koukněte a pošlete mi nějaký výsledek, co na to říkáte. Další vadou na kráse, únik oleje okolo turbodmíchadla. Jak říkám, no, asi jsem už slyšel a viděl lepší tyhle ty 3-litrový motory. Jako, mně se na tom autě nelíbí vlastně vůbec nic, na ty Audině, jo, prostě ten dekl, pátých dveří, prostě seškrábané. Jo, to je jasný, to je normální prostě u těch aut, když mají kufry velký a podobně, ale to jsou takový ty detaily, které prostě u auta, pozor, neřekl jsem cenovku, auto je za 1 000 000 korun. Koupili byste si takovouhle káru za 1 000 000 korun? Klient teda mi teďka potvrdil, dovolal jsem s ním a hned se ho nahrával, tak ten si říct, že to auto teda nechce. A já musím říct, že moderní Audiny jsou pro mě dost zklamání, protože na těch autech přestává být něco vůbec prémiového, že? Jak říkáš ty, Ondro, přesně. No nic moc prostě, není už tam, pokud to není fakt jakoby Audina v plný výbavě, tak tam není zajímavý. Tohle je taková jakoby výbava normální, základní prostě. Úplně. Já mám pocit, když seděl někde v Octavce, v Superbu nebo něčem takovém, prostě, nebo v Kodiaku, jo. Jako za ty peníze si myslím, že je lepší auto se dá sehnat. To jo, to jako třeba to Tarako, jak jsme dělali, tak to za mě bylo o hodně lepší auto, jasně, tohle má motor, jo, ale Tarako nemá motor, ale jinak jako co na tom je lepší? Když dokoupíš dieslu, tak zase takové jako špatný to nebude v té 140, to pojede. To je pravda, no. Jedeme na další auto, tohle auto teda nedopadlo,
To jsme byli trošku rozmlsaní těma autama hezkýma, ale tak bohužel o tom asi ta naše práce je a my jdem dál. Přátelé, já jsem na dalším autě. Točím to raději z auta, protože venku je Ondra a měří lak. Já se do toho zavku taky pustím, ale jsme na koncernovém autě a Ondra je velice znechucen, protože to auto nemá žádnou výbavu. Vůbec žádnou. Je to výbava Trendline a hned vám ukážu, o co se jedná. Doufám, že aspoň to auto bude dobrý, když už mělo vybít tu baterku, svítí to tam jako vánoční stromeček, samozřejmě, když auto nastartujete boostrem a baterka je tak slabá, tak z začátku to takhle svítí. A zároveň to auto má najeto strašně málo kilometrů. Ale vy víte, že já moc nejsem na tady ten styl nákupu, kdy auto má málo najeto a je nový, spíš radši kupím něco s vyšším nájezdem. Jedná se o Volkswagen Passat z roku 2020. Výbava už podle kol, každému musí být jasný, podle těch lišt černých, že je to výbava Trendline. Prostě je to fakt slabý, Ondra je z toho úplně nešťastný, já se mu nedivím. A klientovi jsem několikrát říkal, že by radši šel do něčeho, už když už tak možná i třeba rok, dva starší a prostě menším nájezdem. Ondra ukazuje ty díly, které jsou prostě fakt poškrábaný a ne, tohle jsou hovna. A tohle jsou taky hovna, Ondro, to jsou všechno hovna. To všechno dolů, tady tohle. Tak počkej, já jdu ještě zkusit pokud tady ten zadek. Protože ono to vypadá jako tohle jsou škrábance. Bohužel to už dolů nejde. Tohle je škráblí. Pneumatiky, vzhledem k tomu, že auto stojí, tak jsou trošku okoraný. Samozřejmě kotouče se skama taktéž, hodně rezavý na povrchu. Jak vidíte, tady jsou prostě okoraný pneumatiky. Z roku 2019. Kotouče takhle z náhledu, ať vidíte. Auto nechytlo samozřejmě bez toho jen tak. Jo, škrábance. To jsme viděli, jak jsme přicházeli už k autu. Celý tady ten nárazník přední, jak je vyškrábaný. Pán tady u nás stojí, kontroluje, co děláme, což je samozřejmě v pořádku, já to respektuju. Jinak je to nelakovaný? Jinak je to nelakovaný. Vidíte, že opravdu to auto strašně dlouho stojí, vzhledem k tomu mechu, který tady je za okny. Já si doufám říct, že to auto tady klidně půl roku, tři čtvrtě roku může stát. 2 litr naftovej, samozřejmě už s adblučkem z roku 2020. Další nějaký škrábance. Jako jo, tady nakladací hrany, když u těch Passatů prostě s tímhletím je samozřejmě potřeba počítat. Ale na toho se auto krásně voní novotou vevnitř a vypadá celkem opravdu solidně. Klasika kombíková, pátý dveře, poškrábaný. Přátelé, tak čekáme na vyrozumění klienta, jestli auto bude chtít nebo ne, protože prodávající mi řekl, že s těma kosmetickýma vadama, když to auto nebude chtít, tak se nebude ani projíždět, což je samozřejmě logické, ale dokud nebude mít informaci, tak to auto nebude vytahovat z řady a nebudeme se svíst. Což jako na jednu stranu chápu, na druhou stranu prostě věděl, že dneska přijedem. Auto s tím způsobem mohlo být nějak nachystáno, netuším proč. První mi ukazoval, že se nemůžem svíst, protože tam svítí posilovač řízení, ten svítí vždycky ve chvíli, nebo svítí tam kontrolka řízení ve chvíli, kdy je baterka vybitá. Stačí potočit s volantem zleva doprava, z plného do plného, kontrolka zmizí. To jsem mu ukázal, tak potom říkal, že pojedeme se svíst až ve chvíli, kdy klient potvrdí prověrku. Ale pozor, klientovi se naposílal fotky a klient se mě po poslání fotek zeptal, jaký je můj ceník. Přátelé, to je jednání, které si myslím, že se úplně nehodí. Myslím si, že když si objednám službu, pán na mě svým způsobem, nechci říct tlačí, ale prostě spěchá na prověrku, já to naprosto chápu. Každý dneska potřebuje auto, když ho potřebuje, tak samozřejmě včera bylo pozdě, že jo. Ale jako dívat se na ceník ve chvíli, kdy prostě jsem na autě, když ten ceník mám transparentní na stránkách vybirovaauto.cz, nevím, nějak tomu nerozumím. Takže uvidím, jak tahle záležitost celá dopadne. A když tak potom mám tady ještě v záloze, kdyby tohle to nějakým způsobem rychle proběhlo, tak bychom asi stihli ještě jedno auto v okolí. Dneska to je všechno kousíček od sebe, takže se to dá stíhat rozumně a navíc ty auta, která jsou špatná, tak se u nich dlouho nezdržujeme a jedeme hned pryč. Tak já jsem se ještě rozhodl, když čekám teďka na klienta, až se rozhodne, až se podívá na můj ceník a všechny tyhle ty věci, tak jsem se ještě rozhodl, že bych vám natočil nějaký věci k tomu autu, co za mě prostě, proč vlastně to auto nechtít. Jednoznačně je to výbava. Víte si, že jsem člověk, který neřeší tolik výbavy. Ale na druhou stranu, to auto kupujete a jednoho budete chtít prodat. A myslíte si, že z tohle výbavu to auto se lehce prodá?
s touhle výbavou se bude strašně špatně prodávat. A to je úplně jedno, že to auto má dneska na je to 39 000 km. 39 000 km za 3 roky. Takže si asi dokážete představit, v jakém režimu to auto jezdilo. Pánovi jsem se to snažil vysvětlit, pán to nechce pochopit. Takže víte, jak se říká prostě, kdo chce kam, ale já jsem si říkal, že když přijde, to auto bude perfektní, tak ho rád pro něho prověřím, udělám všechno. Vidíte, jaká je situace, takže určitě co, kupte si aspoň Comfortline, aspoň ten Comfortline. Neřešte tolik nájezd. Nájezd je jenom hodnota na tachometru. To vůbec neznamená, že to auto bude v pořádku, když mi najde to 30 tisíc, 40 tisíc, 20 tisíc. Když jste to viděli, za 13 tisícovým nájezdem Mercedes byl špatný. Neřešte prosím vůbec nájezdy. Lepší je auto, které jezdilo pravidelně, než něco takového zničeného někde po městě, různě dodrápaného a podobně. Vidíte to sami, je to auto za 27 tisíc euro. Co každý spočítá, tak je to přes 600 tisíc korun za Passata, který je úplně v základní výbavě. Mně to smysl teda nedává. Tak jo, máme už po prohlídce. S klientem jsme nakonec nějak probrali a nakonec to dopadlo všechno v pohodě. S tím, že auto samozřejmě nebere, nemá to smysl. To auto v těchto kilometrech buď musí být vypadat jako nový a ten přístup toho bazaru prostě musí být jiný, jinak tohle fakt nemá smysl. Jedeme se pojet ještě na jedno auto, nakonec se to povedlo a ozveme se zase z místa a doufám, že to zakončení dneska bude příjemné. Tak, my jsme s Ondrou na posledním autě, probrali jsme zase samozřejmě cestou politickou situaci v zemi a popomovali všechny. Doufám, že všichni dostatečně škytali. Přijeli jsme do bazaru, vidíte se. Krásný kroupy. Nádherný kroupy, fakt. To jako to auto dostalo fakt luxusně. Jdem vůbec najít auto, na který teďka jedeme. Můžu vám prozradit, že je to auto, na který v poslední době jezdím nejčastěji. Nebo spíš značka. Myslím si, že už určitě všichni z vás budou vědět. A jdeme auto najít a až ho najdem, tak vám ho ukážem. Přátelé, jak už jsme na tom posledním autě. Informace od prodávajícího. Auto je po nekuřákovi. Co myslíte? Já vám ukážu takovou nápovědu. Dívejte. Asi podle toho už poznáte, co to je za auto. Vidíte tu tečku? Tohle ne, to je chmíří, tady to malý, ale. A tohle není nekuřák. Tohle fakt není nekuřák. Navíc dneska je teplo, svítí slunko do toho auta pěkně. A dívejte se. Jo. Špinavý interiér, kelímek, flaška. Ne, tohle není prostě pro klienta ani pro kupujícího. Tohle prostě s tím autem někdo jezdil a takhle ho tady odstavili. Kašlou na to úplně totálně. No, Mercedes. A je to Mercedes CLA. Pojďme si ho ukázat. Že řidiči Mercedesu milují zvířata, protože v každém z nich jsou chlupy, to už přece každý z vás ví, tady tohle. Ale tohle, že milují i vesnici a chození po poli a jízdu po poli, tak to je novinka. No. Jako pocit z toho auta jako dobrý není, to řeknu na rovinu. Asi jako mu celkově nic není, úplně jako že by bylo špatný, ale ten pocit z toho auta já mám prostě špatný. Já občas na ty pocity dávám, protože jsou velmi důležitý. Auto je bez lakování, ukazovali jsme si teda po kuřákovi, co bych ještě chtěl určitě zdůraznit, tak tady ten disk je asi nejméně kopnutý z těch všech. Tady někde trošku tady tohle, projdeme si všechny, ať je vidíte, tak tenhle možná bude nejhezčí. Ale pravá strana, prostě ta pravá strana tomu řidiči prostě moc nešla. Tam někde neviděl doprava. Přesně, neviděl, že to řídil řidič z levý strany. Je to celý obitý, okopaný. Ještě druhá strana. Já se omlouvám, že takhle dýchám dneska v těch videích, ale ještě nejsem úplně zdravý a fakt se mi blbě dýchá, takže se za to omlouvám, za to svoje hluboké dýchání. Na je to 69 000 km, auto z roku 2019.
Je pravda, že Ondra ty cigára necítil. On je ani necítil, když jsem k němu jako prodejci ještě jezdil do bazaru. V takovém nejmenovaném bazaru. A on nebude cítit nikdy ty cigára. Ale aspoň vidím, že to nám někdy si nehrál tady tohle, že necítí ty cigára u těch aut. Tak jo, jenom dál kontrolovat a budeme se s váma samozřejmě o to dělit. Všichni kuřáci to znají, když si prostě chtějí zapálit v autě, tak nevím, jo, vidíte to, na té kameře to jde krásně vidět. I tady je to drobně propálený. No, auto je prostě po kuřákovi, teď už budeme jenom doufat, že náš klient je kuřák. Protože myslím si, že by s tímhletím mohl mít poměrně dost velký problém. Ještě jedna taková rada. Prodáváme hromady aut pro naše klienty. A když budete Ondrovi volat a ptát se, jestli tam nesmrdí kuřák v tom autě, nevěřte tomu. Jestli chcete vědět, jestli v tom autě nesmrdí kuřák, tak se ptejte mě. Ne, já se tady Ondru dobírám, tak prostě já to tady pořád cítím. A to mám rýmu a já to cítím. Ondra to prostě necítí. Já cítím až horšího kuřáka, potom taky to úplně čtivý. Jo, úplně ten. A já ho tady cítím. No. Jako bije se to malinko taková ta novota společně s tím kuřáčkem pěkně. Nějaký ten pejsek, očka, něco takového. Sabátík. Jo, přesně tak. No tak jo, napíchnem si auto a uvidíme, co jak dále dorazovat klientovi, jestli mu nevadí kuřák. No. Tak, já mám po telefonátu s klientem zajímavý zvraty. Z pana až teďka vypadlo, že vlastně auto by chtěl na takovou VIP taxikářskou službu. Schválně řekněte mi váš názor. Schválně dříve, než vám řeknu na ten svůj, zkuste ho třeba napsat do komentářů. Co byste řekli na to, kdyby pro vás přijelo celáčko? A potom třeba si to zkuste srovnat, kdyby pro vás třeba přijelo Ečko. Co byste byli radši, kdyby pro vás přijelo? Já se musím přiznat, že mi to pan řekl, tak mi tam absolutně celáčko nejde. Já bych byl radši, kdyby pro mě přijelo Ečko. Protože prostě Ečko je takový to německý taxikářský auto, bavíme se dnes a denně, v každém videu téměř o tom. A za mě je to i lepší auto, lepší třída. Pan říká, že to je dražší opravy, všechno. Já si myslím, že to bude naprosto srovnatelný. Ten motor je stejný jako v tom Ečku a podobně. Já bych si koupil radši Ečko než CLAčko. Klidně starší trošičku s trošku vyšším nájezdem, ale to Ečko za mě, co se týče komponentu, co se týče toho auta, je jiná třída, takže auto je odolnější, je stavěný na ty taxikářské cesty. To CLAčko je prostě takový Cčko převlečený do nějakého sportovna. Zároveň je to taková prostě v úzovkách oktávka. Nic tak takovýho. Takže s panem jsme se dohodli, že budeme hledat dál něco jiného, ty cigára tady jdou fakt cítit. Pan je nekuřák, bohužel, bohu dík, ve prospěch jeho zdraví a budeme čekat dál. My se teda asi rozloučíme zatím s bazarem a pak se nakonec rozloučíme asi i s váma. No. Dneska začalo to krásně a končí to takhle trošku smutně. No. Bohužel, takový dny jsou a no. Tak jsme si dělali srandu, že ze začátku, že to všechno dneska krásně vychází. Já jsem teda pánovi říkal, že se radši oželím těch pár tisíc korun, které dostanu navíc za ten dovoz, než aby jsme dovezli takovýhle auto a pak jsme byli oba prostě zklamaní. A ne, tohle není výběrový auto, tohle není auto, který za 750 tisíc korun bych chtěl dovést z Německa. Fakt ne. Tak, my jsme už dojednali s prodávajícím, teďka Ondra říká, že v té stříbrné barvě to tarakuje hnusný. Musím uznat, že extra krasavec to fakt není. Tam je to lepší. Že to vypadá fakt jako tuctově to auto. Zajímavá zase debata s prodávajícím. Říkal, že to auto nechá profesionálně vyčistit. Mercedesu, že prostě to nikdo nepozná, že to bude jako nový, bla, bla, bla. Jako chápete to? Tak my se ho ptáme v telefonu, jestli to auto je po kuřákovi nebo ne a doufáme v nějakou solidnost prodávajícího. A on nám nabídne, v té chvíli, kdy přijedem, že nám to auto vyčistí. My se tam řekl, že po kuřákovi a zachoval se férově, tak on prostě potom bude tyhle ty věci, no, strašný. Když mu to řeknete čtyřikrát, že to nechcete, že prostě on to si nechápe, ale si furt to sví. My jdeme do auta a mizíme odsaď, protože necítím se tady vůbec dobře. My jsme už na český benzince, chtěli jsme vám natočit ještě něco v Německu, ale když jsme zajeli na odpočívadlo a viděli jsme tam, jak tam Němci projíždějí totálně kamiony, lehají si pod kamionem, podobně rychle jsem to proletěl, to odpočívadlo a jeli jsme až do Čech, no. Malé jsme se počurali oba dva. A tady ta paní taky je mladá za tou pokladnou, takže je to pravda. Byla nemilá, jo? No, byla hrozná. No, já si nedivím asi tady jako upřímně na tyhle benzince pracovat. Alergie na Čechy už. Ne, Čechy mám rád.
co jsem chtěl ještě říct v závěru. Připravuju pro vás video, takový přiznání, a chtěl jsem to dneska natočit, ale rozmyslel jsem si to, že dám ještě do příštího videa, takový přiznání o sobě a o tom, jak se starám o svý auta, takže určitě si myslím, že se máte na co těšit. A co k tomu dnešku, Ondro? Takový zvláštní to bylo dneska poměrně, co? Začali jsme dvouma autama, které byly moc hezký a tři byly špatný. A co je zajímavé, že ty auta byly hezký a vlastně já doteďka nevím, jestli klienti je vezmou nebo ne, protože jedno pán si prostě neuvědomil, že chtěl odpočtový auto a to auto odpočtový nebylo. A druhý potřebuje dostat zelenou od manželky, takže to je jako zajímavý zvrat. Takže vlastně dneska hromada aut a my ani nevíme, jestli si někdo ty auta vůbec koupí. Přitom dvě z toho byly fakt hezký a ty tři jste viděli, no. Takže... Tři špatný byly v Berlíně. No, asi tak, no. Byli u Berlína a jak říkám vždycky do Berlína prostě nejezdit, ne. Nebudu jezdit do Berlína, už mi na to nikdo nepřemluví. To jako do Polska, byl jsem nedávno v Polsku na Mustanga, do prostřihu dám fotografie a jako masakr. Jako to bylo fakt jako odporný auto, absolutně, na to, že se za něho chtěli asi 800 tisíc. Jako. Ne vůbec, jako od Poláku nekupovat auta a od Němců v Berlíně taky ne. Hlavní město Turecka, druhé hlavní město Turecka je Berlín. Prostě. To mi říkal Anife, to není z mojí hlavy. Takže co závěrem, no, dávejte si pozor, co to kupujete. Protože může to stát prostě nesmyslný peníze. Už teďka chápu, proč Ondru vždycky tak bolí ruka, když se drží ten telefon. Vidíš? Karma. Musím trénovat. Díky moc, že jste dosledovali sem. Budeme se na vás určitě těšit v dalších videích. Ondra chce příště se mnou, tak uvidíme. No, příště úplně ne, ale prostě pojede se mnou, takže zase uvidíte jeho krásný zuby a ten jeho sexy úsměv. A abyste věděli, že jsem ho fakt nekecal, jo. Já to celou dobu čekám, až Ondra vyleze ven z auta, abych vám natočil. On fakt přišel mé zloďákem prostě. Ondro, ukaž mi, co v tom máš, ty vole. Polštář, ty vole. Jenom polštář, a co ještě? Mám tom polštář, jídlo na týden. Ty jsi říkal, že jdem na týden, ne na den. Ne, ty jsi si říkal na dva dny. To jsi tam vzal i nějakou indulonu modrou, nebo ne? Čau, měj se, díky za dnešek, ahoj. Čau, zavoláme si. Jasný. Určitě sledujte další videa, nezapomeňte odebírat, komentovat slušně, lajkovat, budu se na vás těšit v dalších videích, opatrujte se a nezapomeňte, život je příliš krátký na to, abychom jezdili ve špatných autech. Ahoj. Yeah.